Kapitola 0 až 15 a strana 9. Podíváme se na první cvičení, zadání. Spočítej a napiš. Máme tady pyramidy, v kterých ale některé kostičky chybí. Takže se na to podíváme, které kostičky z nabídky kam zařadíme. Takže 14. To můžu takhle rozložit na 10 a 4. Takže zde použiju tuhle tu kostičku, tady to mohu zkontrolovat. 1 a 3 rovná se 4. Sem použiju devítku a zkontroluji, ano, 9 a 1 rovná se 10. Podívám se do druhé pyramidy. Pětku rozložím na 1 a. 4. Desítku rozložím na 1 a 9. Když to zkontroluji, 4 a 1 rovná se 5, 1 a 9 rovná se 10. Třetí jistě zvládnete sami. A podíváme se na druhé cvičení. V čem je to zajímavé? Jsou to zase pyramidy. Spočítej a napiš, jenže zde už nemáme nápovědu. Takže musíme počítat sami. Takže zač začneme ze spoda. 10 rozložíme na 9 a 1. 1 a 1 rovná se 2. Zkontrolujeme ještě nahoře. 10 a 2 rovná se 12. Takže myslím si, že tuhle jsme doplnili dobře. Podíváme se do druhé pyramidy. 0 rozložen. 11 rozložíme 0 a asi 11, 0 rozložíme na 0 a 0. Zkontrolujeme 11 a 0 rovná se 11. Další zkustejš sami. Třetí cvičení. Pokračuj v řadě a napiš. Takže Matýsek tady počítá v nějaké řadě. Takže číslo 15 odečte od něho minus 5. Takže 15 bez 5 rovná se 10. Potom bez nuly neodečte nic, tak to je zase 10. A teďka mu výjde potom pětka. Co udělal s tou desítkou? Aha, pokračoval v té řadě. Nejdříve odečet pět. Deset bez pěti rovná se pět. Teď kam mu zase vyšlo stejné číslo, takže vlastně neodečetl nic. Bez pěti, bez nuly, bez pěti, bez nuly. Aha, a tady zase bez pěti. Aby mu vyšel výsledek nula. Takže takovouhle řadu on vytvořil. Podíváme se na tu druhou řadu. 0 a 5 rovná se 5. A 0 rovná se zase 5. Takže jak bude pokračovat dál v té řadě? Co udělá, aby dostal desítku? Připočítá pětku. Co udělá, aby mu desítka zůstane? zůstala? Nepřipočítá vůbec nic. A 0. Co udělá? aby dostal patnáctku. No když střídá a 5 a 0 a 5 a 0, tak musí připočítat pětku. Podíváme se na další cvičení. Cvičení 4. Lehké, známé, dopočítávání. 2 a kolik chybí do 10 a 8. 2 a kolik chybí do 12 a deset, čtyři a kolik chybí do čtrnácti a deset, jedna a kolik chybí do jedenácti a deset. Které, ke kterému číslu přidám trojku, abych dostal třináctku? No samozřejmě, že k desíce. Ke kterému číslu přidám pětku, abych dostal patnáctku? Zase k desíce. Ke kterému číslu přidám 10 a dostanu 11? K jedničce, ke kterému číslu přidám jedničku a dostanu 7, 8, k sedmičce. Tam jsem se trochu spletl. Tak doufám, že vy se nespletete a třetí cvičení, třetí sloupeček uděláte samostatně. Tak a páté cvičení. Spočítej a napiš. A, bez nebo plus, minus. Takže mám číslo 10, mám číslo 3 a mám z něho udělat číslo 13. Takže použí A, protože 10 a 3 rovná se 13. Mám číslo 3, mám číslo 6 a mám dostat větší číslo 9. Takže pokud něco zvětšujeme, vždycky používáme A. 4, 10, 14. A tady mám desítku, pětku a mám dostat daleko menší číslo. Takže 10 bez 5 rovná se 5. 12, 2, 10, 12 bez dvou rovná se 10. 15, 5, 10, 15 bez 5. Takže jsme si ve rychlosti prošli celou stránku 9.